ani jak to máme všechno zdokumentovaný. Takže ze začátku jsme měli taky zdravím Silvu do Stěžírek a Františka, pokud ho máš někde u sebe. My jsme se vlastně takhle sešli poprvé, je to první webinář, který si společně užijeme, a tak my jsme měli malinko potíže ze začátku, teďka věřím, že už to bude všecko OK, tak jak má. Takže jdeme do toho pohlavě, protože si vážím vašeho času i svého času, tak to nebudeme nijak zdržovat. Já vám všem přeji krásné pondělní dopoledne. Pondělí máme jako vymalované, slunce svítí, nebe je modré a věřím, že všichni máte krásný den. Pondělí je vlastně nejvhodnější čas k tomu, abychom se nastartovali do dalšího týdne a abychom si řekli třeba i něco o možnostech, které jako lidi máme. My dneska žijeme v opravdu zvláštní době, v době, kdy nikdo nikam nesmí, kdy jsme drženi doma nebo maximálně na zahradách svých domů a prožíváme jakoby velké sklidnění. Už to běží třetí týden a pro mě je ta situace nevídaná. Na jednu stranu je úžasná, protože si člověk uvědomí, že to jde i bez toho, aby se pořád jenom za něčím honil a pořád někam spěchal. Na druhou stranu jsme strašení ze všech stran. Straší nás televize, straší náš počítač, když ho otevřeme, odevšud se na nás hrnou negativní zprávy. A já bych byla ráda, abychom si uvědomili, že svět je pořád krásný a že svět pořád potřebuje lidi, kteří myslí upřímně to, že chtějí světu pomoct. Je potřeba stále se zaměřovat na to, co je v životě hezké a nenechat se zastrašit. Tak možná pojďme si uvědomit, že i v téhle době máme všichni příležitost dostat se k něčemu novému, zkusit něco, co jsme ještě v životě nezkusili a vlastně třeba i seznámit se s něčím, co je pro nás úplně nové. Já bych vám dneska ráda představila projekt Skyway a hlavně společnost Skyworld Community, pro kterou vlastně pracuji již čtvrtým rokem. Takže můžeme se do toho pustit, jsem moc ráda, že jste tady. Je tady někdo, s kým jsme se ještě nepotkali? Písněte mi, jestli tady je někdo takový, s kým se neznáme. Steva ještě neznáme. Tak jsem ráda, že jste tady, Steve. Slyšíte úplně prvně teďka o projektu Skyward Community, nebo už jste slyšel? Napíšete mi. Tak třeba později uvidíme a jdeme na to. Tady vidíte vlastně logo společnosti Skyworld Community, které není tak úplně staré. Naše společnost nedávno prošla rebrandingem a vlastně změnila název. Sledujete průběžně? Super, tak to jsem ráda. Rebranding společnosti vlastně znamená to, že se pomalinku blížíme k cíli a že se blíží ta doba, na kterou všichni čekáme, kdy vlastně budeme vstupovat na dopravní trh, kdy budeme případně vstupovat na IPO nebo na burzu a kdy vlastně o naší společnosti bude už hodně slyšet. Skyworld Community se jmenujeme a vlastně cílem naší společnosti je být na celé Zemi, na celé planetě, proto vlastně i v pozadí vidíte naši nádhernou Zemi a cílem naší společnosti je tuto Zemi uchránit pomocí, aby se zbavila nečistot, pomocí, aby se zase mohla volně rozvíjet a aby mohla volně dýchat. Já se tedy jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Ve společnosti Skyworld Community jsem od září 2016, konkrétně od 9. září a jsem za to opravdu velmi ráda. Je to datum, na které nezapomenu, protože vlastně jenom díky tomu, že jsme se s projektem seznámili, se nám změnil život a věřím, že se může změnit i vám nebo i vašim blízkým. Od 29. května 2018 jsem se dostala na pozici expert. Top expert se mi zatím nepodařil, ale všechno je v běhu, takže jsem ráda, že můžu být teďka tady s vámi. Vy na prvním slajdu vidíte
obrázek, který už jste zřejmě viděli na webinářích pana Solára nebo pana Rudy Weigla. A tenhle ten obrázek mě velice oslovil. Je to z toho důvodu, že je z něj patrné, že lidé už mnoho a mnoho let zpátky, v minulém století, možná před minulém, toužili potom mít bezpečnou vlastně cestu, kde chodí. Toužili potom vyvést tu dopravu někam výš, někam, kde by jim nepřekážela, kde by byla bezpečná, kde by zkrátka a dobře potom nemuseli mít strach o to, že jim děti vlítnou pod auto a podobně. Tenhle ten obrázek je neskutečně nadčasový. A proto jsem si ho sem dala. Mám takový pocit, že všechno se děje tak, jak má. Tady vlastně vidíte situaci, jaká je dneska. Jak je to v době, kdy se nám ještě nepodařilo úplně vyzdvihnout dopravu někam výš, kdy to všechno máme na silnicích. A řekněte mi upřímně, je tohle hezký pohled? Takhle my jsme schopní si vlastně přírodu ničit pro to, abychom dokázali dovážet lidi a zboží. Je to nepřehledné, je to neekologické, je to i nebezpečné, protože sami vidíte, že v tom se jen tak někdo nevyzná. Tady máte záběry vlastně z Indie, kde je ta situace ještě mnohem horší než u nás. Tady musím upřímně říct, že to bych opravdu velmi nerada zažívala, takovéhle cestování, kdy vůbec nechápu, jak ti lidé se na té střeše mohou udržet, a je to pro mě naprosto nepochopitelná věc. Dopravní zácpa v Pekingu, dlouhá více než 120 kilometrů, trvala 11 dní. My máme jako lidstvo čím dál tím víc aut. Já, když jsem byla malá, žila jsem ve vesnici nedaleko Trutnova, tak mělo tak 10 rodin ve vesnici vůz, jeden pro rodinu. Dneska, když se na to podívám, tak mají 3 lidi z každé rodiny své auto. A takhle to potom dopadá. Ono je to skutečně pohodlné mít si svý auto a dojet si kam potřebuješ, ale průměr počtu lidí ve vozidle je 1,1, maximálně 1,2 a je to velice neekonomické, neekologické a díky tomu, vlastně, že my se nedokážeme uskromnit, je potřeba stále rozšiřovat naše dopravní cesty a stále více času trávíme čekáním ve frontách. Ono není možné ty situace rozšiřovat do nekonečna. Je potřeba zamyslet se a vymyslet úplně jiné řešení. To mi jistě dáte za pravdu. Co se týká vlastně našeho současného stavu na planetě, na silnicích máme dennodenně velké počty dopravních nehod. 1,5 milionu lidí ročně nám umírá na silnicích a to je skutečně ohromné číslo. 10 milionů lidí ročně nám nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod a pokud se někdo začal zabývat tím, že to takhle nechce, že to chce změnit, tak je to úžasná práce a je to taková práce, která si zaslouží podporu. My dneska vlastně jsme mluvili o tom, že jsme omezení v našem pohybu z důvodu té celosvětové pandemie, kde už zemřela velká spousta lidí a je to vážná věc. Ale ve srovnání s tím, kolik lidí nám umírá na silnicích, si myslím, že ta panika měla vzniknout mnohem dřív a mnohem vlastně z odlišného důvodu, než vznikla dnes. Pokud my cítíme zodpovědnost za to, že nechceme, aby nám lidé umírali, tak jsme tady správně a každý z nás může přiložit ruku k dílu. Nejen vlastně lidé jsou ohroženi dopravou. Tady vy vidíte, jak vlastně i zvířata trpí tím, jak my se chováme k přírodě, jak lesy trpí tím, že my je zkrátka dobře jenom drancujeme nerostné bohatství, máme spoustu výfukových plynů a tenhle ten pohled není hezký. My v České republice to ještě až tak úplně nevnímáme, myslím si, že u nás je stále ještě krásně.
ale opravdu nezávidím lidem, kteří tady musí žít, kteří musí ty roušky nosit opravdu třeba 365 dní v roce, protože nemohou dýchat díky výfukovým plynům. Opravdu nezávidím lidem, kteří se musí dívat na to, jak dary přírody nenávratně mizí a trpí. No a tenhle ten obrázek, ten už je pro mě velmi nadějný. My, lidstvo, dokážeme udělat spoustu špatných věcí, dokážeme si dát asfalt na naše krásné louky, ale příroda se nikdy nevzdává. Vy tady vidíte, jak ten drobný květ dokáže prorazit tu silnou vrstvu asfaltu a dokáže bojovat za ten svůj život. A já jsem přesvědčená o tom a ukazuje mi i ta dnešní doba, že se úplně nemýlím. Když lidé přestanou cestovat, když lidé přestanou drancovat, příroda se velice rychle vrací do toho normálu. A je to o tom, že člověk potřebuje přírodu, ale příroda nás určitě ne. Pojďme se tedy podívat na to, jaké máme problémy v dnešní dopravě, nebo jaké jsou dnešní potíže. To, že máme dopravní cesty přetížené, o tom jsme mluvili. Přetížení dopravních cest zná každý z nás, když cestuje ráno do práce a stráví tam o hodinku víc, než má. Co se týká bezpečnosti, tam si myslím, že je to úplně jasné. Dennodenně slýcháme na silnicích, kolik lidí zemřelo, kolik lidí bylo zraněno, kolik nehod se stalo. My už jsme si na to trochu zvykli, protože nám to média předkládají dnes a denně. Ale není to nic, na co bychom si zvykat měli, protože to se týká každého z nás, našich dětí, našich sourozenců, našich manželů, našich manželek a všech, na kterých nám záleží. Znečištění životního prostředí se také týká každého z nás a vysoké nároky na energii jsou naprosto jasné. Já nevím, jaká je spotřeba jednotlivých vozidel, ale rozhodně je vysoká. Je potřeba těžit ropu, je potřeba, i když vlastně máme dneska vozidla třeba na elektrickou energii, tak je potřeba ji vyrábět a spalovat uhlí. Takže vysoké nároky na energii jsou taky jedním z problémů, které máme. Pan Anatolij Eduardovič Junický je člověk, kterého zřejmě tady všichni známe, protože myslím si, že mezi námi není nikdo nový, ale nevadí, přesto si myslím, že stojí za zmínku pár věcí o panu Junickém říci. Je to člověk, který je podle mě nadán z vrchu, který má nějaké poslání na tomhle světě. Je autorem a generálním konstruktérem strunových technologií. Je vedoucím nebo býval vedoucím dvou projektů Organizace spojených národů, člen Federace sovětské kosmonautiky a má vlastně na svém kontě více než 150 vynálezů a patentů. Pan Junický je obdařen ve vícero oblastech. On nemá úplně uzonký náhled na svět, ale vidí to v globálu a opravdu v globálu to řeší. Nezaměřuje se jenom na jednu věc, která by byla odtržená od jiných. Tak. Pan Anatolij Junický je tedy autorem naší technologie Skyway, o které si dneska budeme povídat. Skyway je vlastně doprava, je to něco mezi nebem a zemí a je to to, po čem lidé touží už od nepaměti. Já jsem si vybrala tenhle obrázek, protože se mi líbí, jak vlastně vozidla Skyway jsou elegantní, jak jsou jednoduchá a jak jsou krásná. Bavili jsme se o tom, že vyvést dopravu na druhou úroveň není nová myšlenka, lidé se o to snaží delší dobu, akorát ne vždy je to tak jednoduché. Tady vidíte, že se snaží, ale je tam ohromná spousta betonu, ohromná spousta železa potřebná na to, aby tady ta jednokolejka nebo maglev, aby vlastně tam jeli. Už na první pohled je vidět, že to není ani ekonomicky snadná záležitost, že tohle to stálo opravdu velkou hromadu peněz a nevím, jestli to životnímu prostředí dvakrát pomohlo. Ale snaha tam byla, myšlenka byla zasazena a vlastně od myšlenky se všechno odvíjí.
Tady vidíte, jak se s tím popral pan Junický a vlastně celá společnost Skyway. Je to ohromný rozdíl. Náš Unibike dokáže jezdit vlastně na slaboučkých kolejích, na slaboučkých strunách, které jsou vevnitř v té kolejnici natažené, a nezabírá to spoustu místa, není to náročné na materiál. A co si budeme povídat, je to i mnohem elegantnější řešení, než to, které jsme viděli na předchozím slajdu. Tadyhle ty záběry, které vidíte, jsou vlastně skutečné, není to žádná fotomontáž, nejsou to žádné makety, ale jsou to skutečná vozidla, která byla zkonstruována, která jsou otestována. Není tady pouze Unibike, máme tady i Unibus, který je vlastně troj, tady jsou vlastně tři části, každá kabinka je, myslím, po 8 lidech, takže sem do tohohle Unibusu se vejde 24 lidí. Líbí se vám tenhle ten pohled? Mě teda velmi. Nemáme pouze dvě vozidla, my jsme si zatím ukázali Unibike, který je dvoumístný, ukázali jsme si Unibus, ale za tu dobu vývoje, kterou vlastně už jsme ušli, bylo vytvořeno mnohem, mnohem víc vozidel, podíváme se na ně. Nejlepší z těch vozidel je Univind, který je dvoumístný a úplně báječně se hodí do nějakých lyžařských středisek, do horských středisek, kde je možné třeba nahradit lanovku nebo podobné zařízení. Unibike je také dvoumístný, o tom jsme si povídali, je vhodný spíš do města, pro městskou dopravu nebo třeba i pro rekreační. Dále máme unikáry v různých provedeních, unibusy. Náš vlastně největší klenot je tady high speed, vysokorychlostní unibus, který byl představen na Innotransu 2018 a prostě dle mého názoru je to nejkrásnější vozidlo, jaké jsem viděla. Co se ve světě těší velkému zájmu, jsou vozidla určená pro nákladní dopravu, ať je to pro sypký materiál, anebo i pro přepravu kontejnerů. Na tomto obrázku bych chtěla říct, že my jsme 100% připraveni vstoupit na trh. My jsme 100% připraveni uspokojit jakékoliv dopravní potřeby. Nespecializujeme se pouze na městskou nebo pouze na vysokorychlostní. Nevyvíjíme jenom nový druh auta, ale udělali jsme globální dopravní systém, který je schopný 100% konkurovat všemu ostatnímu, co doposud lidé znají. Tak pojďme dál. Tady my už jsme si ukázali vozidla, která jsme vyvinula, ale to nestačí. Proto, aby vlastně náš dopravní systém mohl vstoupit na trh, bylo potřeba vyvinout i trasy, po kterých bude jezdit, protože, jak jsme říkali, silnice my nechceme, chceme zachovat přírodu čistou. A tak vlastně jsou vyvinuty i různé typy tratí podle toho, kde budou používány a jaký druh vozidla na nich bude jezdit. Máme tady trasu polopružnou, pevnou a polopevnou. Možná odborníci mě opraví, protože technické záležitosti to není úplně moje silná stránka, ale v každém případě vidíte, že těch tras je víc. Mohou být na podpěrných sloupech, které jsou různě rozestavěné, mohou být napjaté úplně napevno, anebo mohou být i vlastně takhle pružné. A co se týká vysokorychlostní dopravy, je možné vlastně vést dopravu jak nad tou kolejnicí, tak i podvěsně pod kolejnicí a využít vlastně jednu postavenou trať na dvě různé typy dopravy. Základem vlastně patentu, který pan Junický udělal v dopravě, je struná kolejnice. Ta kolejnice vlastně je tady v průřezu, bylo možné ji vidět na vlastní oči také na Innotransu 2018, s tím, že i ta kolejnice se stále
vyvíjí. Vy vidíte, že tady vedou ty napjaté struny a v dnešní době už je vlastně další generace kolejnice, kdy tady dole jsou ještě navedené kabely, kudy jde, já nevím, internet, kudy může vést elektrická energie, prostě, nebo telefonní drát, já teďka úplně nevím, ale je možné vlastně kabely, které by jinak vedly někde jinde, vést uvnitř té kolejnice. Což mě přijde jako úžasné. Tadyhle tu první kolejnici jsem viděla poprvé v roce 2016 na obrázku a ten vývoj jde neskutečně rychle. Už v roce 2017 byla ta kolejnice udělána mnohem menší, vlastně byla udělána téměř na šíři mobilního telefonu a všechno se do toho vešlo a vlastně vůbec se nepřišlo o ty vlastnosti, které ta kolejnice má mít. Ten vývoj vlastně bude pokračovat stále. Ono není možné usnout na vavřínech, protože potřebujeme se posouvat dál, potřebujeme být konkurenceschopní a nejen to, my potřebujeme mít krok nebo dva nebo tři právě před tou konkurencí a před ostatním světem. Každá vlastně společnost, která nám vstupuje na trh, má také svůj vývoj, to je jasné, není možné udělat takhle a přijít k hotovému. A vy tady vidíte, jakým způsobem se technologie vyvíjela. Pan Junický se vlastně této myšlence věnuje. Je už od roku 1978, takže uznáte, že je to rozhodně promyšlené, času na to bylo dost. Není to nic, co by bylo uspěchané, co by za každou cenu jsme chtěli okamžitě dostat na trh. Pan Junický si dal čas a vlastně pokračoval krok za krokem. On dokázal překonat velké potíže, které mu nadnárodní společnosti kladly, které mu státy stavěly vlastně před nohy. A všechno to ustál. O tom si můžeme povídat třeba někdy příště. Teďka bych byla ráda, aby jsme se podívali na tu časovou osu. Takže v roce 1978 se zrodila myšlenka a od té doby se vylepšuje a vylepšuje. V roce 2014 vlastně začala startupová fáze naší společnosti. V roce 2014 začala první etapa, kdy mělo široké množství lidí možnost vstoupit do projektu a nějakým způsobem se účastnit a profitovat z toho, co pan Junický vymyslel. V té době vlastně neexistovalo vůbec nic. V té době byla pouze myšlenka, kterou pan Junický měl a možná někde nějaké výkresy, ale nebylo nikde nic hmatatelného. V té době samozřejmě bylo nejvýhodnější do společnosti vstoupit, protože jste měli možnost nakoupit startupové podíly v poměru 1:1500. Ale zase to chtělo ohromnou vizi. Chtělo to ohromnou důvěru ve společnost a ne každý takovou odvahu v sobě našel. Těch etap rozvoje je 15, to vlastně každý, kdo ve společnosti je, už ví. A vlastně 15. etapou bude končit startupová fáze. My se dneska nacházíme ve 14. etapě, to znamená, že největší část toho rozvoje už je za námi. Dneska, kdo vstupuje do projektu, už si myslím, nemusí mít obavy jako lidé, kteří vstupovali někde tady. Dneska už je toho za námi opravdu velká spousta. Vozidla jsou vlastně sestrojená, jsou certifikovaná, trasy jsou certifikované, buduje se. Takže dneska už ta obava o to, že vkládám peníze do začínající společnosti, dneska ty obavy už vůbec nemusíme mít. Tady vidíte vlastně v tom roce 2014, jak to vypadalo, kde to všechno začalo. A tady ještě vůbec nebylo vidět nakonec toho pomyslného tunelu, kdy se budeme blížit k cíli a kdy o nás bude vědět celý svět. Od té doby vlastně uplynuly 2 roky. A za 2 roky se podařilo vybudovat vlastně první už funkční trať a podařilo se
prezentovat společnost na mezinárodním veletrhu InnoTrans 2016. Byl to takový přelomový bod, protože tady se o nás dozvěděli odborníci, kteří se zabývají dopravou. Tady se o nás dozvěděli v různých státech a my jako jediní Skyway jsme vystavovali na InnoTransu funkční, plně funkční model. Ta fotka pravda není úplně ostrá, ale můžete tady s Viktorem Baburinem vidět také Roda Huka, který je vlastně bývalým ministrem dopravy v Austrálii. A i taková osobnost jako Red Hook byl překvapen tím, jak náš Unibike vlastně vypadá, jak je funkční, jaké máme další plány, a skutečně vzal si celou tu myšlenku za své. Od roku 2016 uplynuly další 2 roky a my jsme měli možnost potkat se na dalším InnoTransu v Berlíně, kde už jsme představovali, jak jsem říkala, náš klenot vysokorychlostní unibus. My mu tady v Čechách rádi říkáme delfínek podle tvaru, který má, protože ten se nám skutečně velice líbí. Vy si můžete všimnout, že v naší expozici bylo stále plno. Tam se ti lidé střídali, odtamtud se nehnuli, protože tam panovala úžasná atmosféra, byl na ní přítomný vlastně na této výstavě po celou dobu i pan Junický a každý návštěvník měl možnost potřást si s ním rukou, popovídat si s ním a poznat, jak úžasný vlastně je to člověk. Nejen, že on má úžasné myšlenky, plány, vytrvalost, ale má také cítění a je vidět, že opravdu má rád všechny lidi a dělá to pro planetu, nedělá to pro peníze, pro biznis, ale dělá to, protože má tu svoji vizi. Takže Berlín InnoTrans 2018. Je tady někdo, kdo se zúčastnil Berlína 2018? Já vás jen tak zkouším, jestli mě posloucháte. Tak já vím, že jste tam byli někteří a věřím, že se potkáme i na dalších nějakých společných akcích. Dáša, ano, přesně tak, Ivetka, ano, tak to jsem moc ráda, že jste tady. Tady máme další fotky z InnoTransu, přesně jak jsem říkala, mohli jsme si sáhnout na vystavený model, mohli jsme se do něho posadit, mohli jsme si tam i jakoby navolit rychlost, jakou jedeme, směr, kam jedeme, a mohli jsme se vlastně seznámit i s panem Junickým. Já vám řeknu upřímně, že tohle je jeden z okamžiků, na který se nezapomíná, který já budu mít v paměti stále, a je to ten okamžik, který vlastně můžete zažít i vy všichni ostatní, protože pan Junický bývá i nejen na InnoTransech, ale i na ekofestivalech, které jsou otevřeny pro širokou veřejnost, a myslím si, že to skutečně stojí za to. Když jsem se zmínila o ekofestu, tady vidíte už reálné fotky z Technoparku v Marina Gorce. Já opravdu velice ráda ukazuju ne fotky smyšlené, ne fotky smontované, ale fotky reálné, protože to je to, na co si lidi můžou šáhnout, to je to, co můžou vidět na vlastní oči, a to je to, co prostě nám dává energii, abychom dokázali jít dál, abychom dokázali ten náš projekt podporovat. Takže tady vidíte v oblacích se vznášející Univind, tady vidíte náš vlastně prostředek určený pro nákladní dopravu, Unitrack, a tady vlastně je, jak už jsem říkala, ta trasa, kde je možné, aby z vrchu jelo jedno vozidlo, v tomhle případě vysokorychlostní unibus, ze spodu klasický unibus na podvěsné dopravě, a vlastně všechno to může jet zároveň na jedné vybudované trati. Ta návštěva ekotechnoparku určitě stojí za to,
protože my máme možnost si ověřit a ochmatat si, kam naše peníze jdou. My se můžeme přesvědčit na vlastní oči, že se za naše peníze něco buduje a že se buduje něco úžasného. Takže, jak jsem říkala, jeden ekotechnopark se vybudoval nedaleko města Minsk, 60 kilometrů od něho v Marina Gorce. A tady vy už vidíte, jak bude vypadat vlastně další testovací a předváděcí centrum v Arabských Emirátech. Tadyhle vidíte, jak to bude vypadat v Šarže, a to je naše ohromná radost, protože kde jinde bychom měli vstupovat na dopravní trh, než ve Spojených arabských emirátech, které jsou opravdu nejvyspělejší, které jsou výkladní skříní celého světa. Naše trasa tam již stojí. Je to reálná trasa, na které vlastně už se i testuje tento tropický unibus, a který vlastně už brzy bude zpřístupněn široké veřejnosti. My v Arabských Emirátech vlastně už budujeme další tratě, jsou tam nasmlouvané reálné projekty, zatím 15-kilometrové, které povedou mezi jednotlivými vlastně mrakodrapy nebo obchodními centry a měly by být postaveny v co nejkratší době. Mám pocit, že jsem slyšela v říjnu 2020, že bude zprovozněna další trať. Vy tady vidíte vlastně slavnostní předání té naší první trati, kdy pan Anatolij Junický je opravdu v blízkém kontaktu a dnes a denně jedná s nejvyššími představiteli Spojených arabských emirátů. Tady je fotka zblízka. No a tady Hansty, já sice nemám ráda montáže, ale nemohla jsem si tohle odpustit, protože podívejte se, jak vlastně ta naše trasa je úžasná, jak je krásná, jak nezabírá místo, jak je čistá. Stejně tak tadyhle ta trasa. A nebo ve srovnání s nákladními vozy, které nám brouzdí naše silnice, takovýhle nádherný prostě nákladní komplex. Myslím si, že to opravdu stojí za to a věřím, že v brzké době už to uvidíme všichni na vlastní oči. No a proč vlastně o tom všem mluvíme? Jakou příležitost my si vlastně tady dneska představujeme? Vy všichni jistě víte, že někteří šťastlivci dokázali zbohatnout na tom, že nebyli opatrní, že dokázali vstoupit do něčeho nového, ať je to Bitcoin, ať je to Tesla, třeba nakoupení podílů, nebo ať jsou to podíly Boeingu. Zkrátka a dobře, je možné dostat se k příležitosti a tu příležitost chytit za vlasy, nenechat si proplout mezi prsty, jak se říká. Pokud jste zmeškali prudký růst Bitcoinu, nevadí, vůbec nic se neděje. I dneska vlastně máme šanci na tom vlastně podílet se na největším biznesu, který vlastně planeta má. Tím biznesem je doprava. Pojďte se podívat na to, jakým způsobem vlastně vy si můžete zainvestovat vlastně do téhle startupové společnosti. My jsme říkali, že už jsme ve 14. v předposlední fázi rozvoje a i dnes vlastně máme možnost nakoupit takzvané startupové podíly společnosti. Protože ještě nejsme na burze, na tu budeme vstupovat až po ukončení 15. etapy, není možné mluvit o akcích, o prodejných akcích. Ale v době, kdy už budeme na burze, nebude možné je nakoupit takto výhodně. My dneska tady vám ukazuju vlastně nejoblíbenější balíček Inotrans, kteří si naši investoři kupují a v něm jsou schopni nakoupit své podíly v různých diskontech. Pokud nakoupí za 1 000 dolarů, tak jak vy to tady vidíte, získají 33 000
podílů uzavřených startupových. V naší konvertibilní smlouvě je jasně psáno, že všechny naše uzavřené podíly po vstupu na burzu budou převedeny v podílu 1:1 na akcie prodejné na burze. Takže další věc je, že každý tento podíl v době, kdy budeme vstupovat na burzu, bude mít hodnotu 1 dolar. Znamená to v praxi, že investicí 1 000 dolarů vy nakoupíte 33 000 dolarů. Získáte 33 násobek toho, co jste do toho vložili. Pokud vložíte další 1 000 dolarů, získáte už 38 000 podílů. To znamená, dostaneme se na diskont 1:38. A pokud vlastně zainvestujeme další 1 000, získáme už diskont 1:47. To znamená, že za tu třetí a každou další 1 000 dolarů získáme 47 000 podílů. My tady máme uděláno srovnání, pokud byste zainvestovali 5 000 dolarů, já tady mám cenu 115 000 korun, což dneska už není úplně pravda, ten dolar nám leze nahoru a ta cena už je dneska kolem 125, řekla bych, to si každý spočítejte, 120 tisíc. V každém případě za 5 000 dolarů jste schopni si pořídit 212 tisíc podílů. V nominální hodnotě 4 876 tisíc korun. A teď mi řekněte, jestli jste v životě měli větší šanci na to zhodnotit svoje peníze. Jestli jste někdy v životě měli větší šanci zajistit sebe a své rodiny na celé další generace, protože samozřejmě v okamžiku, kdy my vstoupíme na trh, bude mít jeden podíl hodnotu 1 dolaru, ale to není konec. Za rok, za dva můžeme být na 3, na 7, na 15, na 30 dolarech za jednu akcii, za jeden podíl. Takže ten majetek, který jsme dneska schopni koupit za zlomek, protože každý má doma nějaké volné peníze, to, co jsme schopni koupit za zlomek, nám může změnit život. Může to opravdu zabezpečit naše děti, naše vnoučata a nejen to, že bychom byli schopni ty podíly prodat. Vlastně z každého podílu, který máme a z každého zisku bude firma vyplácet i roční dividendy. Takže my si můžeme zachovat svůj majetek v těch podílech a můžeme čerpat pouze dividendy. Nemusíme vůbec nic prodávat a můžeme si krásně změnit svoji finanční budoucnost. Může se zdát, že 1 000, 2 000, 3 000 dolarů je spousta peněz. A máte pravdu, ne každý na to dosáhne. Ale společnost myslí na všechny lidi. Já, když jsem začínala v tom roce 2016, tak jsem říkala a říkám to dodnes, že do Skyworld Community, do projektu Skyway může investovat opravdu každý, ať je to třeba dívka na mateřské dovolené, ať je to student, který má brigádu, anebo ať jsou to majitelé různých SROček, akciovek a tak dále. Naše splátky jsou tady vlastně připravené úplně pro každého, stačí si vybrat. Je možné investovat 50 tisíc dolarů, ale je možné investovat taky pouhých 250 dolarů. A pokud by pro někoho bylo 250 dolarů hodně, dá se to ještě rozložit do 10 splátek. Takže pokud vy se dneska rozhodnete, že chcete změnit svoji budoucnost, pojďte do toho, protože ta příležitost tady nebude stále, nebude tady na věky. A pokud jste opatrní, začnete s 25 dolary měsíčně. Pokud je vaše představa o tom změněném životě vyšší, tak si pojďte platit 1 000 dolarů měsíčně, nebo 100 dolarů měsíčně, pardon. To je zhruba 2 500 korun. 10 měsíců to vydržíme. A za těch 10 měsíců získáme 66 tisíc podílů, neboli 66 tisíc dolarů.
A tak mi řekněte, není tohle příležitost, která stojí za to o tom popřemýšlet? Tady jsou další vlastně investiční balíčky. Na stránkách vlastně Skywealth Community ty balíčky vidíte. Nebo máte vlastně nad sebou člověka, který vás do projektu přivedl. On jistě bude velice rád, když vám to bude moci vysvětlit. Na začátku jsme mluvili o tom, že jste možná zmeškali nárůst Bitcoinu, možná jsme zmeškali i nárůst růstu nebo na nákup vlastně podílů akcí Tesla, když byly ještě zalevno. Ale jak jsem říkala, to se vůbec nic neděje. Tenhle graf je tady proto, abychom si dokázali vůbec uvědomit, že je to možné. Vy vidíte, že vlastně ta Tesla se držela celkem na stejné hranici 2 roky, skoro 2 roky. Až když vstoupila na trh, tak ten růst byl ohromný, ohromný. Vy vidíte, kam vlastně vyšplhala v tom roce 2018, pokud mi ten graf sahá. A stejný vývoj bude mít i naše technologie Skyway. Jsem o tom stoprocentně přesvědčená, protože naše technologie je ta, kterou svět potřebuje, která je ekologická, bezpečná, rychlá. Já jsem si dovolila dát sem ještě tabulku, vlastně srovnání našich podílů nebo spoření nebo investování do Skyworld Community s penzijním spořením. Každý člověk má někde zafixováno, že je potřeba odkládat si své prostředky na to, až budu v důchodu, na to, kdyby náhodou se stalo něco nepříznivého, abych měl někde něco odložené. Já s tím naprosto souhlasím. Je potřeba se zajistit a neházet všecko za hlavu, ale pojďme se podívat prostě na to, jak to vychází. Penzijní spoření je jistě v pořádku. Je to jedna z nejvýhodnějších forem spoření dneska. Dostáváme na ní státní příspěvek, je ještě i kladně úročená, pokud máte starý penzijní fond. A dá se říct, že je to spoření relativně bezpečné. Jenomže pokud je mi 20 let, tak to budu spořit 40 let. Ta cena peněz bude někde úplně jinde. A i když budu spořit pouhých 10 let, kdy řekněme, ta inflace mě tolik neovlivní, budu si spořit 1000 korun měsíčně po dobu 120 měsíců, tak s tou státní podporou já získám 132 000 korun. A upřímně netuším, jak dlouho s tím vydržím. Protože v době za 10 let, kdy já půjdu do důchodu, to možná bude na 2 nájmy. Oproti tomu, když se rozhodnu investovat do naší společnosti, do Skyworld Community, tak stačí spořit 10 měsíců. Když budu spořit 10 měsíců 600 korun měsíčně, tak získám 138 000 korun v době, kdy vstoupíme na burzu. To znamená, já za 10 měsíců spoření získám víc než za 10 let spoření. A nebo si to nakombinuju. Nechám si penzi, protože ji mám ráda, ale zároveň udělám něco pro sebe a zainvestuju do něčeho, co má smysl. A nemusím zůstat u 600. Já můžu spořit měsíčně 1200, nebo investovat, chcete-li, zase 10 měsíců. A za tu cenu já získám majetek v hodnotě 312 tisíc. Budu-li spořit 100 dolarů měsíčně, získám majetek za 250 000 korun. A ten majetek tady bude do 2 do 3 let, protože naše společnost je těsně před vstupem na dopravní trh. Tak, pojďme dál. Já myslím, že ta cesta, po který se mám dát, je vždycky jenom na mě. Ale možná dneska není doba. Možná dneska není doba na to váhat,
protože asi už jste slyšeli, že se před námi otevírá nová ekonomická krize, nebo že už svět je v nové ekonomické krizi. A mně se líbila kolegyně Dáša Chlebíková, která říkala, že krizi necítí jako krizi, ale je to jako příležitost, je to transformace, je to určitá změna. A my nemáme důvod bát se změny. My nemáme důvod bát se transformace, když u ní jsme, když máme oči otevřené. Takže nebojíme se krize, naopak, pojďme se připravit na to, jak budeme žít po ní. A dneska tu příležitost tady máte. Když bychom dali jednorázový vklad těch 5 000 dolarů, tak to už jsem říkala, vlastně za to jsme schopni si pořídit majetek v hodnotě 5 000 000 korun. Řekněte mi upřímně, měli jste někdy takovouhle šanci? Unitsky Strings Transport je držitelem certifikátu schody ISO 14001. To už tady mám pouze jako takovou tu tečku, takovej ten důraz na to, že my jsme skutečně ve finále. Získat tenhle ten certifikát není jen tak, opravdu musíte splnit velké množství podmínek, musíte to mít všechno do posledního detailu vyřešené. Mám tady i tenhle obrázek, protože se mi moc líbí, že vlastně nezasahuje do přírody drastickým způsobem. Tady dole klidně můžou plavat ryby, tady se můžou prohánět srnky, jeleni a zkrátka a dobře, my jsme v souladu s přírodou jako jediná dopravní technologie. Tenhle obrázek mluví za vše. My to máme v rukách. My, kteří jsme tady, většinou už společnost známe. Ale máme to v rukách natolik, že my to můžeme šířit dál. My o tom můžeme říct svým známým, svým dětem, svým rodičům, svým sousedům a můžeme jim tuhle příležitost nabídnout, protože kdy jindy než teď. Ta šance tady už nebude dlouho. Pojďte změnit svět, pojďte společně pracovat pro naši planetu a já věřím, že to, co jsme si tady dneska řekli, budeme šířit dál. Já jsem moc ráda, že jste se mnou strávili skoro celou hodinu. Jsem ráda, že vás tady vidím a věřím, že se uvidíme i příště. Jinak teda příště je velikonoční pondělí a to si myslím, že vysílat nebudeme, ačkoliv nemůžeme chodit po návštěvách, můžeme si to užít se svými rodinami. Uvidíme se tedy za 14 dní a já se na vás budu moc těšit. Přeji všem krásný týden, přeji všem samé krásné slunečné dny a mějte se moc hezky.